Toto video je inspirované kanálem Orange Juice. Zdravíčko lidi, moje jméno je Smuky a zdravím vás u dalšího videa z Clash Royale. Před pár dny vyšla nová karta zvaná Executioner neboli Cut. A v tomhle videu si ukážeme, co vlastně umí a jak ho používat. Takže bez dalšího odkládání, jdem na to. Executioner je trup, který chodí po zemi, ale může útočit jak na pozemní, tak vzdušné jednotky. Dokáže střílet skrz jiné jednotky, což je absolutně úžasné a pomůže vám to při rozbití různých komp. Sekira, kterou drží, funguje jako bumerang, tudíž pokud ji hodí, vrátí se mu zase zpátky. Díky tomu je schopen dát 280 damage na levelu 4. Jeho sekira má 360 stupňový splash damage, to znamená, že damageuje jednotky ze všech stran jejího pole. Díky tomu si dokáže poradit s levnými jednotkami, jako jsou například goblini, minioni, skeletoni nebo spiriti. Executioner může mít díky své sekiře až 8 kostiček dlouhý dosah. To je opravdu hodně, protože Wizard může mít například jen 5,5. Pokud zemře, jeho sekira stále doletí na místo jeho smrti a případně zabije nějaké trupy. Samotný dokáže udělat více jak 1000 damage na vaší taverce, takže ho určitě nesmíte ignorovat. V žádném případě na něj ale není dobré používat rage. Jeho celkový damage totiž zůstane stejný, protože jeho sekira nebude ragem nijak ovlivněna. Executioner má velice zvláštní funkci. Pokud to správně položíte, může resetovat útok nějaké jednotky. Je to ale velice těžká technika a není dobré na ní spoléhat, protože se může vše velice rychle pokazit. Tuto funkci můžete vidět i například v boji s Hogem. Pokud to položíte správně, může resetovat Hogův útok a díky tomu dá jen jeden hit. Naspojte si ale resetování útoku Executionera s například Elektrovizem. Jeho útok totiž nevyresetuje Sparkyho a další jednotky. Nyní si povíme něco o tom, jak Executionera counterovat. Nejlepší counter na samotného Executionera je Ice Golem. Ten dokáže Executionera absolutně zastavit a stojí jen 2 elixíry, takže se dostanete do 3 elixírové výhody. Dalším velice dobrým counterem je Ice Wizard. Stojí jen 3 elixíry a kompletně zabije Executionera za pomoci taverky. Skeleton Arma není tím nejvhodnějším counterem a vyžaduje špičkovou přesnost, pokud ji chcete použít na jeho zabití. Pokud nemáte nic jiného pro ruce, můžete použít na jeho zabití třeba i Barbary. Je to 5 za 5 elixíru, takže se to stále vyplatí. Další dobrý elixír trade je hodit na Executionera raketu. Ten ji nepřežije a vy navíc získáte bonusový damage na nepřítelově taverce. Samozřejmě je tu spoustu dalších karet, kterými jde Executioner skantrovat, ale jejich vyjmenovávání by zabralo spoustu času. Mnohem častěji, než se samotným Executionerem, se ale budete setkávat s nějakými kombi. Pokud proti vám půjde například Giant a za ním Executioner, samotná budva nebude stačit na rozbití komba. Budete vždy potřebovat nějakou jednotku, která budově s taverkou pomůže. Samotný Executioner dokáže sundat samotný balón, ale nevyhnete se jeho death bombě. Pokud ale proti vám půjde například Ice Golem plus balón combo, balón stihne dát jeden hit. Abyste se tomuto vyhli, budete potřebovat nějaký spell, například Fireball. Musíte si ale dát pozor, kam Executionera postavíte, protože se může stát, že vůbec netrefí balón. Proti samotné lávě si Executioner dokáže poradit docela dobře. Mnohem častější a problémovější komba jsou ale například láva a balón. Abyste dokázali takové kombo rozbít, budete potřebovat nějaký spell, například tornádo. Musíte si ale dát pozor, kam ho pokládat, jinak se Executioner přeměří jen na samotnou lávu. Pokud proti vám půjdou elite barbaři, Executioner je dokáže zastavit. Nicméně u toho zemře. Abyste se tomuto vyhli, stačí odvést pozornost elite barbaru Ice Golemem a díky tomu zůstane Executioner netknutý a připravený na push nepřítelovy strany. U Graveyardu nezabrání 100% damage, ale dokáže se s ním docela dobře poradit. Abych to shrnul, Executioner je velice úžasná karta, která má spoustu jedinečných schopností, díky kterým se jistě vyšplhá do mety hraných karet. A co si o ní myslíte vy? Dejte mi vědět váš názor dole v komentářích. Tohle už by byl ale konec videa, já doufám, že se vám líbilo a opět bych chtěl poděkovat za pomoc při natáčení Hogovi a Jeníkovi. Taky nezapomeňte dát like nebo odběr a pokud budete video sdílet, budu moc rád. To je ale opravdu konec a uvidíme se zase někdy příště.